zájmy jednotlivých lidí, což se stává často, zájmy politické strany a snad v tu chvíli než to ty celospolečenské zájmy, když z mého hlediska taky, ale nehrál to velkou roli. Výsledkem tohoto bylo, že vlastně vznikla tehdy na sjezdu KSČM, vznikla průběh něj politická strana, strana demokratické levice, jmenovaná tehdy v podstatě spojená s Čečlem, a část poslanců tehdy řeklo, že jak si nepodporuje ani jedno, ani druhé stanovisko a vytvářeli a dále říkali, že zastřešují levý blok, který ale jak šel čas, tak se začal transformovat v podstatě do strany a došlo k tomu, že vznikla strana levého bloku. V roce 95. To znamená dva roky po tomhletom okamžiku. A tehdy z mýho hlediska prostě najednou to bylo tak, že já jsem ani nevěděl o tom procesu. Tehdy já historicky za největší funkce v komunistické straně, kterou já jsem měl za minulý režim, bylo, že jsem byl vedoucí malé stranické skupiny a vybíral jsem příspěvky jako mladý kluk. Mimochodem to jsem se smál, protože když jsem se potom někdy v polovině 90. let setkal s chlapem stejně starým jako já, Němcem. Tam já jsem měl tehdy na návštěvu do jednoho velkého podniku, Šachta, Porůří, Rurkové akcie, kde zel šach. A tak jsem byl v šoku, když zápěrně za to jsem viděl ty nástěnky, které se u nás likvidovaly, tam kluky, tabule s nejlepšími pracovníky. Jo. A tenhle ten kluk, který tam nejde, tak říká, hele člověče, to je hrozně, já jsem přivedl do toho města a teď jsem tady hrál volejbal, stal se členem CDU, aniž věděl jak, jo. A v podstatě po toho plynul a teď mu to konvenovalo lidsky i názorově v daném místě a byl aktivně, říkal, no, bavili jsme se a vlastně ta geneze byla velice podobná, ale to podlučuju. Vrátím se zpátky. No a jednoho krásného dne, teda aniž jsem si to uvědomil, tak jsem najednou byl členem dvou politických stran. A potom chvíli, potom v okamžiku povolala, kdy strana levého bloku, strana demokratické levice, nejenom, že se nedokázali shodnout s KSČM, ale nedokázali se shodnout ani spolu navzájem. A já potom jednou, když jsem měl možnost, dostal jsem za úkol, nebo měl jsem najednou z ničeho nic na starostní archiv a probíral jsem se jim a viděl jsem skutečně dopisy. Takže mezi těmi třemi subjekty, kteří začínali milí, Josefe, Mirku, a končili přes vážený soudruhu, tak končili vážený pán, jako jenom pán. Takže to je docela zajímavá historie, já nevím, jestli teda ta kopie, které máme my, tak samozřejmě jsme nepředali některé z nich, jo? Ale tak ta historie byla docela ošklivá. A jako obvykle šlo o opozice, o majetek, o emoce. Ale to si myslím, že v tuhle chvíli už to není příliš podstatné. Podstatné je, že po jisté době docházelo k tomu, že subjekty, které nemusely do volba, shodou okolností těsně před volbami strana levého bloku tehdy měla asi preferenci, asi 3,5%. V podstatě je to něco podobného, co se takhle opakovalo, taková jedna politická strana hlásící se k levici, a to byla podobně před volbami. Skos. A v podstatě ty volby dopadly taky podobně. Tak. Ale pro lidi, kteří celý život v podstatě, mnoho z nich, nedělalo nic jiného, než se živilo politiku, to znamenalo konec. V podstatě tyhle ty lidi postupně odcházeli. Prvně několika čestných výjimek, který na druhou stranu bohužel nevěřil. Tak, no a po těchto těch, řekněme, peripetích, my, kteří jsme zůstali, jsme říkali, tak dobře, tak teď vznikla nějaká situace. První, co bylo, se nám, a to bylo jedno, další dva roky, než jsme se dohodli my z tehdy strany levého bloku, ze stranou demokratická levice, teď jsme se dokázali shodnout na tom, že není jiného východiska, než abych tak řekl, jak si společence s tím, že prostě všechno ostatní. Tehdy situace byla taková, že vůči KSČM ty cesty byly totálně zavřeny. Tam ty důvody bezprostřední byly pro mě emotivní, protože to, co nemělo dělnické hnutí nebo respektive komunistické, ale v podstatě ani sociálně demokratický, ani anarchistický. Rádo je zrada. A zrada je samozřejmě i příslušnost názoru, který je jiný než ten můj. To je hrozná slabina. Jako levice vždycky měla problém s tím,
jak se chovat ke svým názorovým. Tak. A my jsme si to skutečně vyzkoušeli na vlastní kůži, když jsme hledali dialog v podstatě jenom s tou stranou vlastně demokratický levic. Takže to trvalo dlouho, pak byly tady ty kolem názvu, pak přišel dvojičkový názvu, trvalo to dlouho. A finální stav je, byla strana demokratického socialismu, a to skutečně vzniklo částečně spontánně, ale částečně zvědomím dvou rozměrů. Za první skutečně obsahovního a za druhý zahraničně politického. Protože za našimi hranicemi v Německu existovala strana, která tam taky nevedla samozřejmě jiná, ale skutečnosti zanikla, ale potom ty lidi celý znovu založili novou stranu, stranu demokratické levice. A zároveň jsme věděli, a chtěli jsme to jasně říkat, to byl ten název, o který my, většina z nás, se hlásila v té části KSČM, která byla přesvědčena o tom, že je správné provést její přejmenování. No, být třeba dvojčkový název. Takže jsme zvolili tento název. Tak, teď kratěnká odbočka k tomu obsahu. My jsme vnímali, a část těch našich diskusí skutečně od začátku byla, se týkala socialismu a způsobu, jak se k němu dostat. No. A v podstatě my jsme, když jsme si o tom povídali, tak my nejsme nikdy schopni povědět, co chtěli lidi, kteří tehdy byli jako na námi nahoře, typu Ortmann, Mečel Mlčel, to musím povědět. Jo. Takže my nevíme, že jo, nám je jasný, že vlastně tam byly určitý, řekněme, zájmy silově, partikulárně osobní, ale nevíme to. Jo. Ale na druhou stranu, z našeho pohledu, nám, co jsme byli, řekněme, pozůstatků, kterých nás v tu chvíli, co já, tak odhadu tehdy, no, to znamená před těmi x lety bylo 1012, dneska je to v podstatě méně řádově 200, to je jenom na volně. Tak tehdy ten socialismus skutečně bylo to podstatní, k čemu jsme cítili vztah. Částečně i k tomu, co bylo před tím listopadem 89. No. To přesně oproti velké části společnosti si byli vědomí toho, že vlastně to, kam směřuje ta společnost jako taková, no, vlastně, že to je tragédie. Ale na druhou stranu se nám zdálo, že ten způsob toho, řekněme, vozovka socialismu, takže nebyl nejšťastnější a začali jsme se tomu šťourat. V podstatě jsme postupně úplně jinak než část třeba teoretického centra uvnitř KSČM přicházela k tomu, že v podstatě se jednalo o model, o jeden z mnoha možných modelů v podstatě socialismu, který si umíme představit. No a ten demokratický socialismus, ten jsme vnímali jako něco, ve kterém, který není chápán jenom jako stav společnosti. To znamená společnost, která může být v určitých fázích ekonomických, společensko-ekonomických formací, když to řeknu marxisticky, ale důležitý v určitých stavech, mezi kterými přechází z jednoho stavu do druhého, teď přitom můžou být různý smíšený stavy, jako existují v komplexních systémech. A že ten socialismus pro nás, a teď pozor, pro nás není rozdíl příliš veliký, aspoň pro část nás, mezi slovem socialismus a komunismus. Stejně jako když si dávno nebyl pro Marxa, on se nakonec rozhodl pro slovo komunismus, protože ten socialismus měl daleko horší konotace v tu chvíli. A, takže pro nás je to jednak určitá představa o systému, který, ale tím se nejsme 100% jistí, že může existovat skutečně jako systém. Jo? Ale většina z nás si myslí, že ano, ale není takhle 100%. A zároveň, že to je způsob dosažení tohoto stavu, znamená to hnutí jako takový, který směřuje tímto směrem. Jinými slovy, v podstatě aniž jsme to ze začátku říkali, tak jsme to vnímali tak, že je správné překonat rozpolcení, ke kterému došlo v podstatě o 100 let předtím, jo? Když se štěpilo řádově, když se štěpilo socialistických hnutí, když se rozštěpilo čistě na tu sociálně demokratickou a komunistickou část. A od té doby v podstatě jsme to vnímali tak, že to jsou dvě jaksi stejně právo platně existující složky hnutí, které z nějakých důvodů historických se od sebe oddělily, s tím, že jedna vždycky říká, ale ten cíl, to je to hlavní, o co jde, ta druhá ne, kašlete na to, jenom ta cesta. A my jsme v podstatě postupně dospívali k tomu, že
jako správní dialektici, že jsou důležitý oba dva tyhle ty faktory, jak ten cíl, nebo tak ta cesta. Zároveň, a to byla vlastně ta historicky třetí noha toho, toho socialistického hnutí, jsme si uvědomovali, že součástí historicky vždycky byly anarchisti, to znamená, kteří byli spojení se svobodou, i když často potom už potom se ani pro nás bylo obtížné některý z nich proudu dneska tak si řadit směrem k tomu socialistickému hnutí nebo v konce klevic. No, tak jsou součástí toho někde pozadí. Znamená ten aspekt té svobody, toho, že to dosahování toho hnutí musí být opřeno o sebevědomé, ale zároveň jaksi svobodné rozhodování lidí, tak to se nám zdálo být vždycky důležité. Takže lidi, kteří patří, kteří se řadí, řekněme, k anarchokomunistům, jo, tak je něco struktura, která je velice blízká. Tak, to bych pověděl takový jeden malý balíček, teď tohle bych asi uzavřel, můžeme se k tomu vrátit v diskusi, když budete chtít. Pak bych zmínil ještě jednu věc, která je v tuto chvíli, si myslím, je docela důležitá. Podle mne, ten volby, které byly na podzim loňského roku, byly svým způsobem přelomové, protože se při nich ukázalo, že jaksi vývoj společenského vědomí a představy nás, když se řekneme k levici, o tom, jakým způsobem se lidé mohou sami rozhodovat a sami přibližovat ten systém k té vizi, která je nám, teď myslím, socialistům blízká, že tyto představy jsou částečně omezené a že jsme žili po jistou dobu v iluzích. Ono už zpětně za to se to ukázalo ve chvíli, když ta společnost byla připravena se dohodnout a společně postupovat proti arrogantní a asociální vládě, tak ta společnost z velké části tuto tu myšlenku akceptovala, to skutečně si myslím, že 80% společnosti bylo proti. A na druhou stranu těch, kteří byli ochotní aktivně vystupovat, bylo velmi malé množství. A i za situace, když to finančně podpořili ani tak ne politické strany, ale odbory, tak se podařilo ve vrcholu dostat na Václavské náměstí 100 000 lidí. Což z našeho pohledu, když já jsem se potom díval na fotky, které byly pořízeny zhora, byl poněkud ještě optimistický, řekněme, obrázek. Ale je to jedno, prostě 10 000, možná, dobře, 100 000 lidí. A to bylo největší vzemnutí. A potom leto už v podstatě docházelo ochabnutí. A můžeme to přičítat odborům, jejich žlučáctvosti nebo čemukoliv, jejich osobní zájmu, je to jedno. Ale z té společnosti ze spoda, i když tady neustále byly skupiny, které se o to snažily, byť je to spolceně, ať už byly jednotlivé skupinky, nechom to jednotlivce, nebo i organizovaně, tak v podstatě to nevedlo k žádnému velkému cílu. A pak přichází druhý zabětí, to je, když se média vlastně pouští do akce ve chvíli, když se volí prezident. Tehdy dochází k zajímavému jevu, ačkoliv ta média působila proti němu, tak on, který se sám sebe, Zeman, spojoval s levicí a ta média toto jakoby připouštěla. A spojovalo se to v zásadě s materiálními zájmy, ne s nějakými ideály svobody. Jo. Tak on skutečně někde na prahové úrovni to fungovalo a Zeman získal velké množství hlasů, přestože mediální tlaky byly vlastně fascinující, když se na to člověk podíval. A kdo měl možnost a podíval se na sociologické průzkumy, tak viděl, že primárně v těchto volbách skutečně šlo o levici ve smyslu, o materiální zájmy lidí. Jo? A věci, které s tím bezprostředně souvisí. Ostatní hodnoty, včetně problémů, řekněme, vztahu Němců, hrály marginální úlohu, i když to byly karty, které byly zvedány, ale od chvíle zvednutí nedocházelo k žádným výrazným změnám. Takže teď se vrátím zpátky. To bylo asi největší jakoby vzednutí a potom to, když došlo vlastně překonání a pádu vlády, tak v podstatě celý to hnutí k
který se zdálo, že existuje aspoň latentně, tak vymizelo. A volby nás idealisty v podstatě dorazily. Protože ty volby ukázaly skutečně, jak ti lidé si v danou chvíli představují, jistě může tvrdit podklady médií. No, takže samozřejmě, takže já to mohu brát tak, že se ukázalo, že média místo toho, aby informovala, tak formovala. Ale jedině vím, že formovala, v případě Zemana, a to se příliš neuspělo. Čili, takže vliv těch médií existuje silný, ale je omezený. Tak, v každém případě po těch volbách se ukázalo, že představa o tom, a to byla jedna z těch, a teď se zase vracím se mysl, my jsme si říkali, že jediná šance je, aby skutečně došlo ke spolupráce všech sebelevicí. Že nemá smysl, aby to spektrum bylo příliš široké, že bohatě stačí dvě politické strany. A dělali jsme všechno pro to, aby mohlo dojít ke spolupráci v podstatě těchto politických stran. Říkáme všechno, tak samozřejmě my máme omezené možnosti, omezený prostřed. Ale tam, kde jsme mohli to podpořit, tam jsme měli snahu v podstatě tohle podpořit. Čili když se vytvářelo spojenectví práce a solidarity, tak jedním ze smyslů bylo vytvořit platformu, na které bude možná tato komunikace, kde bude přijatelná, než třeba žádný jak pro KSČM, tak pro ČSSD. No. A skutečně se nám to podařilo, že na konci těsně před těmi volbami i ČSSD, i KSČM byli ochotní vlastně vysílat své zástupce na společnou vlastně půdu, kde už dochází určitý vkus. Takže přestože z tohoto hlediska lze považovat spojenectví práce a solidarity za úspěšný projekt, tak v daném okamžiku se ukázalo, že vlastně nebude dál plnit jeden z těchto účelů, kvůli kterému někteří z nás jsme si mysleli, že ta platforma může být dobrá a může být použitelná. Tak, takže to je tato věc. No a asi úplně do finále, či když vlastně přišlo tohleto období těch voleb a bylo jasný, že teda ta situace je jiná, že vlastně došlo k určitému vystřízlivění, tak jsme si říkali, že je třeba udělat analýzu toho, proč tomu došlo. Ne tedy k tomu, proč jsme přišli o iluze určité, ale proč vlastně mohlo dojít k tomu výsledku, to znamená, jaký je stav té společnosti, jaké jsou potřeby té společnosti. A to jsme se samozřejmě uvědomili, že nás to přesahuje, ale hlavně, že trošičku vzniká problém, protože toto řešit nebude v zájmu ani politických stran. To nebude v zájmu ani KSČR, ani ČSSD. Tohle to řeší, že to je docela problém. A že asi nezbývá jiná možnost, než se o to pokusit vlastně pokusit o tuto analýzu, protože, jo, abychom si rozuměli, tam je otázka, ten, kdo bude dělat tu analýzu, tak bude mít zároveň nějaký cíl, nějakou potřebu, z nějakého důvodu, který bude dělat. A tam jsme si říkali, že je otázka, jestli skutečně bude existovat síla, která do jisté míry, ano, že o tím bych popřel sám sebe, ale jestli bude mít zájem opravdu na to udělat tuto jak si analyzuje dospět k tomu, aby získal optimální obraz o té situaci. Teď jsem se sám o toho trošičku zamotal. Tak, a když jste si říkali, tak jste přelomovali okamžiku, asi nezbývá nic jiného, my nejsme schopni sami o sobě, to jsme si uvědomovali, teď už jsem dal se SDS, tu situaci dostatečně zanalizovat, nejenom kvůli tomu, že nás je málo a nejsme teda všude vlastně tam, kde můžou být zajímavé a podstatné informace, ale nemáme podstatně ani dostatečný množství kapacit. Navíc je docela možné, že bude chtít změnit i dost podstatně přístupy k tomu té situaci a že asi bude nejlepší některé věci neřešit, protože by se měli sjet, to se možná nevěděl, 16. listopadu. A přemýšleli jsme nad změnami programu, o jisté době se nám zdálo, že by bylo dobré, aby k těm změnám došlo. Ale uvědomovali jsme si, že v danou chvíli to ještě není možné a že to je možná nad rámec toho, čeho jsme sami schopni.
A že bez toho, že se pokusíme se v podstatě otevřít ostatním a umožnit ostatním v podstatě diskutovat a jak si měnit některé programové věci, možná se to nic zastanou, takže bez toho v podstatě tenhle ten proces nemusí být vůbec úspěšný. To byl taky důvod, proč jsme na tom sjezdu toho 16. listopadu dospěli k dvěma závěrům. Za prvé, že třeba udělat programovou konferenci, to jsme se museli smát tři měsíc na to, když došlo ke zkusce vlastně subjektů levicových, kdyby jsme byli na sjezdu strany Evropské levice v Madridu, tak v podstatě to bylo něco, co bylo součástí této dohody. A za druhý, že musíme překonat to, řekněme, určité nepřátelství veřejnosti k politickým stranám. Protože jsme si uvědomili, že v podstatě s politickými stranami, kdo není straníkem, tak nikdo další už nemá příliš velký zájem do žádné strany vstoupit. Pokud to není člověk mladý, který se to nějakým způsobem spojuje se svou perspektivou. Což každá politická strana, a to se můžu vrátit k tomu CDU, když mi povídal ten můj kamarád, že to funguje všude a ty mechanizmy. My lidé jsme si velmi podobní, ostatně když si jim byli, tak jsme takový byli před 2000 lety. Takže toto změnit je samozřejmě problém. A tak jsme se rozhodli a pokusili jsme se u průlom. A vložili jsme do našich stanov možnost, že vedle členství existuje ještě registrovaný sympatizant, který má všechna práva s výjimkou klíčových, a to, že je volen, ale může plně zasahovat do rozhodování o obsahu a bych taky potřeboval. A že teda ten experiment jako jistý luxus si dovolíme, a říkali jsme, uvidíme schválně, a já jsem ještě nebyl, co na to řekne ministerstvo vnitra. Protože registrovaný sympatizant, no, to je otázka diskuse. Takže, já jsem, a tím tak skončím to svoje povídání na začátku, já si myslím, že